Takže přátelé, je to tu, úplně jako při každých volbách, jdeme si udělat volební kalkulačku. To jsme si tak dopadneme. Takže, prezidentské volby 2024. 42 otázek, cca 10 minut. Ha, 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 ha. Určitě. Tak, vítej ve volební kalkulačce pro prezidentské volby 2024. Čeká vás 42 otázek. Identické otázky dostali všichni, kdo se uchází o váš hlas. Odpovídejte na otázky, vám zaberou nějaký čas. Oslovili jsme všechny kandidáty bez výjimky. Pokud se některý neobjeví ve výsledné sumarizaci, je to tím, že napříč urgencím neposlal svoje odpovědi. Jo, takže to může třeba jako Danko a tak. Tak jo, tak schválně. Tak, bude to podle mě hodně zaměřený tím, že já budu odpovídat jako Čech. Jo, ale pokusím se o to. Na první oficiální zahraniční návštěvu má prezident jíst do Česka. Tradice první zahraničních návštěv prezidentů Slovenska a Česka, směřující navzájem do Prahy či Bratislavy, vznikla po rozpadě federace a vzniku samostatných republik v roce 1993. Je to tradice? Nevidím důvod to měnit. Jo? Jedna jediná výjimka, která by tam mohla vzniknout, tak je v momentě přesně třeba vzniku nějakého válečného konfliktu, ale teďko si myslím jako novýho konfliktu. Jo, že doslova situace, že by třeba byl zvolený nový prezident a den poté by vznikla válka třeba teďko plácnu jako v Srbsku, tak to je možná takový diskutabilní, jo. Ale tohle bych řekl, že je celkem jasný. My jsme vaši nejbližší spojenci. Kamarádi a parťáci. Pokud se samozřejmě nejedná o hokej teda. Má být prezident protiváhou vládě? V kontextu politických změn pod vedením Roberta Fica se rozproudila diskuze o úloze prezidenta jako pojistky proti zrychleným vládnutím rozhodnutím. Bez dostatečné diskuze. O dodržování principů právního státu a potřebě politické rovnováhy. Já si myslím, že ne. Protože prezident tak má být primárně reprezentant země. To, že seš protiváha, anebo podrž taška vlády, tak to je věc, která podle mě vychází jako z jiného kontextu. A tahle ta otázka je podle mě tendenční přesně kvůli tomu, že máte aktuálně vládu, který reálně vládne Fico. Jo. Takže souhlasím s tím, že by měl oponenturovat tuhle vládu, tuhle vaši vládu, ale myslím si, že by to neměla být jako... Neměl by to podle mě být jako standardní režim, ve kterém má prezident nebo prezidentka fungovat. A teďko je teda otázkou, co s tím. Jako tohle je takový a ne. No, takže asi to skipneme, že jo. Ukrajina by měla být členem Evropské unie. Rozšíření Evropské unie o Ukrajinu by představovalo významný krok v její podpoře suverenity. Zároveň by to však vyžadovalo značné reformy a adaptace na evropské standardy. Já jsem na tohle téma velice výrazně změnil názor. A to tak, že... Já jsem byl donedávna opravdu veliký odpůrce toho, aby Ukrajina byla členem EU. Potom, co jsem zjistil, jaký investice na Ukrajinu jdou, tak jsem za, aby Ukrajina byla součástí Unie co nejdřív. Protože ty potřebuješ ty investice zúročit tak, aby šly zpátky do Unie jako takový. Takže je velice drahý podporovat Ukrajinu ve válce proti Rusku, ale bylo by daleko dražší je nechat tu válku prohrát a nenechat je vstoupit do EU. Takže samozřejmě potom jako správná otázka by měla být ano a kdy. A já si myslím, že tohle je otázku jako 10-20 let třeba, jo. To nebude hnedka. Jako reálně se bavíme, že to je, no... Někdy jako po nástupu první vlny Green Dealu třeba, že jo. Spíš víc? No a to je otázka, jestli to je možný, no. No, takže ano. Jako ano, nicméně mám tu opravdu jako veliké ale. Veliké ale. Tak, měly by se na Slovensku změnit sazby progresivní daně z příjmů, aby se dosáhla větší progresivita? Progresivní daň znamená, že lidi s vyššími příjmy platí vyšší sazbu. Na Slovensku je to 19% a nad hranicou 38 000 eur ročně je to 25%. Například v Německu lidi s příjmami do 10 000 eur ročně nepodlíhají zdanění. Při vyšších příjmech je potom daň více odstupňovaná v rozmezí 14 až 45%. 38 000 eur ročně? Kolik to je peněz? Jo, takže to je nějakých 950 000 CZK za rok, jo.
Takže řekněme, že to je milion. Jo, takže cokoliv, co je pod milion, tak je 19% a cokoliv, co je nad tím, tak je 25%. No, tohle je strašně zvláštní, no. Bohatí mají platit víc než chudí, ale celkově se mají daně snižovat. No, já s tím tě moc nesouhlasím. Já si myslím, že ono je to celkově špatně uchopený. Protože největší problém daní jako takových tak je v tom, že ti utíkají peníze z Unie. Protože ty nejbohatší firmy tak neplatí daně, protože mají nahlášený patenty v zemích, které v Unii nejsou, jako je třeba Irsko. Což je přesně Google, Meta a tak dále a tak dále. Takže myslím si, že nějaký uvalení daní na lidi, kteří vydělávají víc, je podle mě nesmysl, protože ty podle mě reálně moc nevybereš. Jo. Irsko je v EU, tak Irsko je v EU, ale je tam nějaká daňová vazba, že oni neplatí z nějakého důvodu ty daně. Nevím, jak to přesně funguje. Problém je prostě v tom, že ty firmy, které jsou v Unii, tak neplatí daně v Unii. To je ten problém. Já budu chvilku přemýšlet, no. No, ale teďko, čete, zeptám se vás, přijde vám, že jako milion za rok je dneska tak veliký výdělek, že by si měl toho člověka víc zdanit? Teďko se bavíme o normálně zaměstnanci, ne podnikatel, jo. Protože mi přijde, že tohle je možná nastavený, třeba před 30 lety, ne. No, to je taky strašně divný. Len můžem? Můžeš, no. Jako milion za rok pre 60% Slovákov je nedosiahnutelných. To já neříkám. Já teďko jenom, nikdo tady nerozporuje to, že to není hodně peněz, jo. Já teďko jenom říkám, že podle mě už to není taková hranice, kde by dávalo smysl ty lidi být zanit. Tak jsem to myslel. Aha. Jo. No kolik to je za měsíc? 80 tisíc třeba? 70 tisíc, něco takovýho. No. 75 zhruba. No, takže to je, dobře, když to teda rozdělím na eura, jo. 38 tisíc euro ročně jsme se bavili, jo. Takže to je kolik, to je 3 tisíc něco měsíčně. Ne. 3 tisíc něco je to měsíčně. Jo. Jo, dobře, takže my teďko vycházíme z toho, že průměrná mzda u vás je výrazně menší než třeba v Čechách, že jo. 1200, 1300 možno. Jasně, takže ty v momentě, kdy vyděláváš na Slovensku nad 2000 euro, tak jsi jako prostě bohatej, reálně. Ano. Jo. Jo, je to v hrubom, hej, čiže 3000 euro v hrubom je zhruba 2000 euro v čistom. No, já mám podle mě dobrý argument a to je v tom, že ty nechceš tyhle lidi víc danit, protože ty potřebuješ aktuálně mít talenty na Slovensku. Takže v momentě, kdy ty zdaníš ještě víc talentovaný lidi, tak to bude ještě větší důvod pro ty lidi odejít někam jinam. Protože proč by si platil vysoký daně za to, že vyděláváš 2000 euro na Slovensku, když můžeš vydělávat 3000 euro jako někde jinde a platit normální daně. No. Proto je tam to Německo vzpomenuté, hej, no, kde jasně, ta progresivní daně. No. No jasně, já bych asi jako chtěl spíš vidět nějaký pořádný průzkum, protože to neznamená, že jsem proti progresivní dani úplně, ale jsem proti tomu, aby to vypadalo takhle. Jo, tohle podle mě je strašně jako divný nastavení. Kdybychom se bavili o tom, že vyděláváš, nevím, 300 tisíc za měsíc třeba, nebo třeba 10 tisíc eur měsíčně, tak se klidně můžeme bavit o tom, že by tam měla být nějaká solidární daň, což dost možná i je. Jo, teď se nejsem jistý, jak to přesně jako funguje u zaměstnanců. Já třeba platím brutální daně, jo, takže to jako chápu, ale tenhle formát je strašně divný. Ako ta myšlienka tej progresívnej dane je celá postavená na tom, aby človek, ktorý má nižší príjem, automaticky platí z menšieho dane a zaplatí, dajme tomu, 50 euro, čo pre ňho môžu byť aj existenčné peniaze niekedy. A ten človek, ktorý dostane 2500 eur výplatu, tak si tých 50 eur ani nevšimne. Poviem to na inom príklade. Kedy si bola u nás anketa, pýtali sa ľudí na rodinné prídavky. 25 eur dostávali. A väčšina tých ľudí, ktorí bola bohatých, povedala, ja si to ani nevšimnem, kľudne, nech to dajú tých chudobných. No jasne. Hej. Takže celkově odpověď je v tom, že to nemá být o progresivní dani, ale má to být o tom, že ty přídavky a solidární peníze tak mají padat na ty lidi, kteří je potřebují.
Což jsou přesně ty Igorovy samoživitelky a tak prostě, jo. Klidně dejte těm ženským prostě 4x tolik peněz a seberte je jakoby lidem, kteří nepotřebujou, a nepotřebujete je progresivně danit. Ano, jakože myšlenka je vysloveně taká, že 50 si nevšimneš při tom príjme, ale ten člověk při 700 eurách si všimne, lebo je to pro něho skoro 10% príjmu, hej? Yes. Já jsem třeba sám v tom, že 3000 euro nepřijde hodně, no, nemáš suba, takže jako co ti k tomu mám říct, kámo? Prostě úplně typický Twitch chatter, ty vole. Kámo, 100 000 měsíčně nejsou moc velký peníze, ty vole. A týpek má zaplý adblock na Firefoxu, že jo, prostě. Má stažený nějaký addon na free záznamy a má follow prostě, jo. Takže to je potom strašně těžký. Ano, a ještě má noťas od firmy, že jo. Ano. Tak, počkej, ještě jedno. Že byla ta otázka přesně? Měli by se změnit sazby daně z příjmu? Ano. Tak, měl by prezident přiměřeně informovat o veřejnosti o svém soukromém životě a zdravotním stavu? Přístup k informacím o zdravotním stavu a soukromí života prezidenta může přispět transparentnosti a důvěře veřejnosti v úřad. Na druhé straně, nadměrný zveřejňování osobních informací může narušit soukromí a bezpečnost prezidenta a jeho rodiny. Já si myslím, že zdravotní stav je věc, kterou potřebuješ mít v pořádku k tomu, aby se mohlo vykonávat úřad veřejného činitele správně. Takže zdravotní stav by měl být normálně dohledatelný, aspoň částečně. Jo, soukromý život si myslím, že je věc, která je úplně jako irrelevantní a není potřeba to do toho nějakým způsobem tahat. Navíc je to ta pravda to, že ty nejlepší prezidenti a prezidentky tak jsou schopní zapojit svůj soukromý život přirozeně jako součást svý profese. Výborný příklad tohodle bych řekl, že byl třeba Obama v Americe, kdy všichni znají Michelle Obamu, první dámu, a všichni znají jeho děti. Jo, který byly tý jeho kampaně a který byly toho jeho života nějakou součástí. U nás si myslím, že poslední první dáma, která byla hodně vidět, tak byla ty kráso, paní Havlová? Myslím, že paní Dagmar to byla, že jo? Dagmar Havlová, která byla hodně vidět. A od té doby tak nějak se to jako úplně moc jako neřešilo. Nicméně myslím si, že to může zafungovat. Takže já bych člověče řekl, že ano. Přiměřeně ano. Slovensko by mělo vystoupit z Evropské unie. Vystoupení Slovenska z unie by mělo rozsáhlé důsledky pro jeho ekonomiku, politiku a postavení mezinárodní společenství. Ano, mělo. A měli by rovnou přesně v ten moment zavolat Putinovi a přidat se k ním, protože to moc dlouho nevydrží. Takže ne, samozřejmě, že ne. Nemáte absolutně šanci přežít ani rok bez peněz unie. A nejenom bez peněz, ale i bez schengenského prostoru. Import-export bude výrazně horší. Máte euro, takže byste ještě možná třeba mohli měnit jako nějakou monetární politiku. Strašlivý. Jakože u vás vystoupení z Unie také je rozsudek smrti. Souhlasím se snižováním trestu za korupci. Snížení trestních sazeb za korupční a hospodářské zločiny jsou odůvodněny potřebou přizpůsobit se rozhodnutím soudu o lidských právech a zároveň řešit problém přeplněných věznic. Vláda argumentuje, že takto nastavená trestní politika se má více zaměřit na prevenci a výchovu, než na represi. No, počká, tak to jsou ale dvě jako různý věci, ne tohle. Ty nemusíš snižovat tresty za korupci, aby si mohl ty lidi třeba donutit si oddřít ten trest jako jinak, než jenom ve vězení, že jo? Jak na to máte názor, čete? Vláda těm argumentuje, je to kravina. No mně totiž jde o to, že kdyby tady totiž nebyla napsáno korupce, tak já s tím asi souhlasím. Ale takhle to vyselektovat je takový hrozně zvláštní, no. A se bude nejjednoduše napsat ne a prostě pokračovat od toho dál, no. Úřad speciální prokurátor by si měl zachovat. A vláda jeho zrušení odůvodňuje údajnou politizací a systémovou zaujatostí úřadu. I tak údajným porušování lidských práv obviněných. Kritici namítají, že současné vládní garnituře vadí fakt, že úřad vyšetřuje osoby blízké současným vládním stranám a obávají se, že jeho zrušení ovlivní práva poškozených ekonomickými trestnými činmi a povede k odklonu od principu právního státu. Tohle zase je jako hrozně těžká otázka.
U každý ty otázky by měla věc jako ale. Já si myslím, že USP nemusí existovat. Ale musí za něj být nějaká adekvátní náhrada. V momentě, kdy ty zrušíš USP a nebudeš mít žádnou náhradu za to, za těch 1000 spisů nebo kolik jich tam bylo, tak ty spisy prostě budou ležet do nekonečna v nějakém archivu a nebude se jima nikdo zabývat. A to je ten největší problém. Takže měla by se zachovat? Ne, ale měla by se zachovat jako nějaká jeho náhrada. No, takže napíšu asi, že jako ano. Měla by Slovensko dodržovat obchodní vztahy i s krajinami porušující lidská práva? Někteří argumentují, že obchodní vztahy s těmito krajinami můžou podporovat ekonomický růst a diplomacii. Jiní upozorňují, že takovýto vztahy můžou legitimizovat represivní režimy a oslabit globální úsilí o ochranu lidských práv, čím se podkopává morální autorita Slovenska na mezinárodní scéně. Ano, měla, protože Čína je veliký odpůrce lidských práv, arabský svět celkově je veliký porušovatel lidských práv, primárně ženských lidských práv a práv menšin, a tak bychom mohli pokračovat dál a dál a dál. V momentě, kdy ty přerušíš vztahy s podobnýma krajinama, tak nebudeš mít s kým obchodovat. Takže to nemá fungovat tak, že ty bys měl přerušit ty vztahy, ty bys měl postupně ty státy naučit nějakému demokratickému režimu a obchodu, což samozřejmě v některých státech je skoro nemožný, vys třeba právě jako Blízký východ, ale v některých to podle mě se může úplně v pohodě stát. Takže ano, jak? Velikou trpělivostí. Jediná šance. Slovensko by mělo vystoupit z NATO. NATO je obranné společenstvo, ozbrojený útok, proti kterémukoliv členovi se považuje za útok proti všem. Vojenská neutralita Slovenska by si vyžadovala mezinárodní uznání, a podobně jako v případě Rakouska a Švýcarska. Podle ministerstva obrany by se výdavky na obranu musely zvýšit z 2,5 na 6 miliard euro. Já vůbec nechápu, proč je tohle vůbec na stole. Proč by kdokoliv zvažoval vystoupení ze Severoatlantické aliance? Já to fakt nechápu. Nedává to absolutně žádný smysl. Je to situace, ve které byste si opravdu mohli doslova podat ruce s Putinem v ten moment, anebo případně jako s někým jiným. To není o neutralitě. To není o žádném jako to není o žádném jako slovenským zájmu. Tohle je prostě blbost. Jako nedává to absolutně žádný smysl. Jako jediný, o čem se můžeme bavit, tak je v tom, že v situaci, kdy je mír, tak pořád se po tobě chce zbrojit. Takže na základě toho tě zbrojení stojí nějaký peníze, které jsou ty 2% z HDP členského státu NATO, ale ty 2% HDP jsou výrazně jako levnější, než aby si doplácel na útok nějakého represivního režimu. Samozřejmě, že ne. Homosexuální páry by měly mít možnost uzavřít registrované partnerství. Na Slovensku se diskutuje o zavedení registrovaného partnerství pro homosexuální páry, ale zatím taková právní úprava neexistuje. Zatímco někteří politici a část veřejnosti podporují rovnaký práva pro všechny, jiní zdůrazňují tradiční hodnoty a nebo dávají přednost řešení jiných sociálně-ekonomických problémů. Měly by homosexuální páry možnost uzavřít registrované partnerství? Ne. Homosexuální páry by měly mít možnost uzavřít manželství. Takhle jednoduchý to je. Akorát, že protože bohužel žijeme v nějakých divných krajinách, tak se pořád nemůžeme na tomhle domluvit. Budeme to pořád oddalovat a oddalovat a oddalovat, dokud za 20 let nějaký homogej ve sněmovně to teda konečně schválí a bude klid. Jo? To je prostě jedna jediná šance, jak se to do toho dostat. No. Takže samozřejmě, že dávám ano, ale je tam opět jako veliké ale. Veliké ale. Má být patriotická výchova povinnou součástí školského vzdělávacího programu? Co to je patriotická výchova? Zastánci tvrdí, že to posilní národní hrdost a identitu mezi mladými. Zatímco kritici argumentují tím, že by to mělo vést k jednostavnému pohledu na historii a kulturu a potlačit kritické myšlení. Prosím tě, Hantře, co to je za otázku tohle? Je to to, čo vidíš například v Spojených štátoch, že vlajku mají skoro všade a podobně, hej? A snažia sa ten patriotizmus u ľudí vychovávať už od malička.
Za mňa je to hodně diskutabilné, protože ono se to dá poňať aj dobré, aj zle. No, já se zpětek jako opravdu hodně hloupě zeptám. Vy máte na co být tak moc hrdí, že by to dávalo smysl? Chápeš, jo? A teď se jako neuraž, jo? Ale mně prostě přijde, že tohle to je strašně jako absurdní zrovna jako ve vašem státě. Já ti len jednu věc povím, na naše ženy, ne? No tak dobrý, tak ale na to, že máte jakoby pořádný čajky doma, tak nepotřebujete mít výuku, chápeš? Já tě chápu. To byste jí měli mít míň právě na základě toho, že jo, třeba. No. Ako. Ale ako máme být na čo hrdý? Samozřejmě, že máme být na čo hrdý. Nie sme úplne národ idiotov, hej, aj keď to tak teraz nevyzerá možno. No to ja neříkam, nejste Maďaři, to rozhodne. No, jo. Ale ako, ja si myslím, že tá patriotická výchova, poviem to ináč, mali by sme sa učiť svoju históriu v plnom rozsahu a byť ako keby zmierený s tým, čo sa stalo zle a hrdý na to, čo sa stalo dobre. A nie je to len tak prebehnúť ako nič, hej, že proste nejak sa to udialo. Je to strašne taká otázka, no. Keď to zoberiem, či tam píše, že Rusko, áno, keď to niekto zoberie na tú tému s Ruskom, tak áno, je to zlé. Hej. Byť tam ako hrdý Rus a vykladať si históriu po svojom, to je zlé. No, ja by máte tiež v histórii kontroverzné osoby. My máme takisto kontroverzné osoby, ale mali by sme o nich vedieť. Tak no. Ako sa Nemci učili, ako bola vlastne druhá svetová vojna zlá. Hej. No jasne. A sú hrdí nemecký národ. Ja to teda vnímam, ja to vnímam primárne tak, že proste by ste mali spíš učiť ako evropský dejiny, než ako no, takhle zamierený. Jo. Protože ano, ako celú tú súčasť. Vaše historie je naše historie. A naše historie tak je třeba německá historie proste a tak dále. Že jo. To je všechno provázané. Takže tohle je taký strašne zvláštní. No. Ja som počul, že moderná história Slovenska sa neučí totižto poriadne, hej? Napríklad na školách. Asi tak, no. No. Ja som zvedavý, čo vyjde tebe, ja ti poviem, čo vyjde mne. No, ja si myslím, že asi tohle jako není úplne není úplne jako v plánu, ale že to je diskutabilní. Měla by tady být spíš jako varianta ano, ne a potom za C kompletní předělání školního systému. No to by bylo asi nejsprávnější. Takže ty třeba nejseš hrdý Čech, radši by se definoval jako Evropan. Radši? To bych neřekl, že radši. Ale jako takhle definuju se jako obojí. Je to takový těžký jako by říkat hrdý Čech, jo, jako spíš bych řekl, že já to vnímám tak, že jsme prostě součástí jako nějakého většího celku. A že je dobrý jako definovat si ty dobrý věci na obou dvou stranách, jo. To neznamená, že by měla být Evropa nad státem. To zase jako chill, jo. Já teďko jenom říkám, že to zase jako nemá znamenat to, že máš být, že má být nějaká patriotická výchova, jo. To je taky takový hodně divný. Prezident by měl při oficiálních příležitostech za něčí prezentovat postoj vlády, i kdyby byl odlošný od jeho vlastního postoje. Diskuze o této témě odráží potřebu vyváženosti mezi jednotnou zahraniční politikou a nezávislostí prezidenta. Přičem se zdůrazně důležitost autonomie prezidentského úřadu i třeba koherent vystupování státu. Pff, ty krávo. Tohle je těžký teda. Tyjo, tohle je těžký jako prase. Já si myslím, že by měli být všichni jako jednotní, ale dokážu pochopit situace, ve kterých to nejde, že jo? Ja sa ťa spýtam, u vás sa to tiež stalo, nie? Že prezident mal iný názor ako vláda. No, pořád. Otázka je, to je dobře, no. No, jako takhle, měl by mít vždycky stejný postoj, ale nežem v ideálním světě, takže podle mě dávám asi... Ne, no. Možnost interrupce by měla být omezená. Slovenská legislativa umožňuje umělý přerušení těhotenství na žádost ženy do 12 týdnů těhotenství. Zdůrazňuje význam ochrany života a zdraví ženy a podporuje plánovaný a zodpovědný rodičovství. Diskuze o případném zpřísnění podmínek pro interrupci odráží potřebu najít rovnováhu mezi právami ženy na rozhodování o svém těle a ochranu nenarozeného života. Jak to jako říct, jo? Vzhledem k tomu, jak máte krásný ženský na Slovensku, tak vy byste dostala měli dostávat kondomy povinně. Tím bych jako začal, jo? Ale druhá jako sekundární věc je to, že tohle by vždycky mělo být v režii tý ženský.
jako takový. Já nejsem doktor, já nemám tušení, od jakého týdne je ta interrupce nebezpečná. Takže samozřejmě jako už určitě máš nějaký limit, kdy ta interrupce by ti mohla jako fakt, řekněme, ohrozit tu ženskou jako takovou, a to je samozřejmě jako problém, ale já bych teda vždycky prioritizoval život tý ženský nebo tý rodičky versus toho dítěte lomeno plodu. Takže za mě dávám jako ne. Tak, má novo zvolený prezident omezit komunikaci s vybranými médiemi. Premiér komunikaci s vybranými médiemi omezil. Vzniká otázka, zda je podobný přístupně zvolit i novozvolený prezident. Někteří obhajují jeho právo rozhodovat o této komunikaci, zatímco jiní poukazují na důležitost médií, která překračuje osobní diskomfort politiků a je klíčová pro fungování demokracie. Ty musíš jako zvolená osoba komunikovat se všema, i s těma, který jsou ti nepříjemný. To je realita. Ano, ale dám doplnok. Doplň. Musíme si definovat, čo je to médium. Lebo ak sa nazve niekto médium, neznamená, že je médium. Povedzme si to takto. Narážam tým na TV Slován a iné alternatívne médiá, ktoré... To nie je médium. No, áno, ale oni si myslia, že sú médium. No, a tak to si myslím, že oni sú. No. Ja som taký... To môžu říkať, že som ja médium. Chápeš? Jo, ale tá otázka je tam preto, lebo ten denník Report u nás si poslal akreditáciu ku Korčekovi a oni ho tam nepustili s tým, že není médium. Hej. Čo je pravda, že není, hej. Len sa tvári, že je. Tak a to je problém. Čiže nie, áno, ja s tebou súhlasím, že nie, ale nemôžeme považovať médium za niekoho, kto si povie, že je médium, hej. Tak. Jak som říkal, ako to môže byť, říkám, to fakt môže byť médium úplne v pohode i ja. Jo, jako v takovej moment mi to přijde úplně absurdní se o tomhle bavit. No. OK. Pokud chtějí redefinovat médium, to slovo, a to klidně udělaj v ten moment, jo. Nicméně teda myslím si, že jako to omezení komunikace je jako kravina. Souhlasím, aby promlčecí doba za trestní čin znásilnění byla minimálně 20 let. Některé krajiny nemají žádnou promlčecí dobu, některý mají, jiný mají 15-20 let, vláda stíhá dobu na 10 let. A já si myslím, že těch 20 let je docela adekvátních a je to primárně kvůli těm dětem, který byly znásilněný. Když ti ta doba promlčení začíná běžet od 18 let, dovršení 17 let, tak pořád psychologicky je to docela jako dobrá doba na to, aby se ti podařilo odhalit co nejvíc podobných problémů. Takže dávám ano. Neměla být žádná. Já si myslím, že 20 let je za mě jako docela adekvátní doba. A přijde mi, že dávat třeba 50 let anebo žádnou je už zase podle mě jako legislativní hloupost. Nicméně, pokud má někdo jiný názor, tak se dá poslechnout důvody, proč by tam jako měla být. Jo. Měla by být na Slovensku možnost zavedená možnost volit přes internet. Kritici upozorňují na vysoké náklady a na bezpečnostní rizika, zatímco zastánci vidějí ve volbách přes internet příležitost na zvýšení volební účasti a modernizaci volebního procesu. Já si myslím, že ne, ale měla by fungovat plná korespondenční volba. Takže pokud chceš volit ze zahraničí, tak budeš moct. Takhle jednoduchý to je podle mě. Mají politici podávat trestní oznámení na novináře za domnělé urážky národa? Prosím tě, můžeš mi dát kontext, Antře? To povedal Šimečkov otec, že Slovensko je malý zbabelý národ, alebo tak nějak to povedal. Hej. V rámci diskusie. A to je urážka? No tak pre Harabína a jiných lidí jako vlastencov strašných je to strašná urážka. Jako zní to jako celkem konstatování faktu z některých jako elementů, no. No to on to potom aj dovysvetloval párkrát, ako je to fakt, hej, je to svojím spôsobom fakt, lebo my sme sa vo väčšine tých komplikovaných situácií nejak zachovali tak troška zbabelejšie, ale ako nám to Poliaci raz povedali, aspoň ste prežili. Hej. A nemali ste také straty ako my. No. A či za toto majú byť vlastne novinári, ako podávať na nich trestné oznámenie? Mělo by politické vyjádření a rozhodnutí mít místo ve sportovním prostředí? Kdokoliv říká, že sport není politický, tak nechápe, jak funguje sport. Sport byl odjakživa
odjak živa spojovaný s politikou. Vždycky byly olympijské hry i za starého Říma spojovaný s politikou. Takže ano. Jo? Neříkám, že to je ideální, nicméně realita taková je. Sport nemůže být neutrální, protože kdyby byl neutrální, tak by fungoval jinak. Co jsem řekl? Za starého Řecka? Já jsem řekl Říma? Jo, omlouvám se. Za starého Řecka, děkuju. Slovensko by mělo zvýšit pomoc pro sousední Ukrajinu. Malý krajiny, jako je Litva, Estonsko, poskytují Ukrajině bilaterální pomoc ve výši 1,3% HDP. U nás je to výrazně míň. OK. Já bych řekl, že ano, ale museli by to udělat všichni ostatní. Takže ano, nicméně Slováci budou akorát kapka v moři. V momentě, kdyby dokázali přitvrdit všichni, tak je to jedna z mála šancí, jak porazit Putina. V momentě, kdy to udělá jenom pár států a pak se do nás Trump jebe, tak se nikam nehneme. Kámo, pardon. Měla by se slovenská armáda zúčastňovat na zahraničních vojenských misích? Slovensko se zúčastňuje misí kvůli členství v EU, NATO a OSN, to nese závazky. Podporovatelé zdůrazňují zájem o posílení globální a slovenské bezpečnosti, což vysvětluje slovenský vliv na mezinárodní společenství. Kritici upozorňují na vysoké náklady a rizika spojená s misemi a tvrdí, že Slovensko by mělo zaujmout neutralitu. Já nevidím důvod, proč by schopní vojáci nebyli schopní být na zahraničních vojenských misích. Nevidím absolutně žádný důvod v tom. Jako, ano. Tak, měly by se mimovládní organizace věnovat i politickým tématům? Zapojení mimovládních organizací do politiky podle zastánců obohacuje veřejnou diskuzi a je nezastupitelný při tvorbě zákonů. Kritici argumentují, že takovéto angažování může vést k odchýlení od hlavních cílů a politizací, co oslabuje veřejnou důvěru. Najma akce organizace vyjadřuje kriticky k politickým rozhodnutím. Prosím tě, vysvětli mi, Hantře, rozdíl mezi mimovládní organizací a neziskovkou. To není rozdíl. To je stejný. Může to být úplně rovnaké, protože nezisková organizace je len o tom, že nevykazuje zisk na konci roka. Všetky peniaze, které je prídu, tak spotřebuje na svoj chod. A mimovládná organizace znamená, že není platená z vlády. To je celé. Čiže a jedno aj druhé je to isté. U nás je to například Zastavme korupciu. Hej, ako mimovládna organizácia, ktorá sa venuje témam o tom, čo vláda robí. A dostáva rôzne dary z inakadiaľ, čiže je mimo vlády, ale je neziskovka, lebo všetko spotrebuje. Ale ako ten tam píše, že mimovládna organizácia môže byť aj zisková, hej, čiže je to jedno aj druhé, je to isté, že je to mimovládna aj nezisková, ale môže byť aj mimovládna a zisková. Hej, čiže nedá sa povedať. No a ja třeba absolútne nevedím, proč by tohle mělo být zakázané třeba. Jako o politice je potřeba mluvit, já neříkám, že vždycky a všude, ale je potřeba o ní mluvit. No. Mělo by se snížit kvorum nutné k platnosti celostátního referenda. Snížení současného kvora pro platnost referenda může podle zastánců posilnit občanskou participaci a ulehčit zapojení občanů do rozhodování. Kritici varují před rizikem častějšího využívání referenda jako politického nástroje nebo manipulace výsledkami před malou skupinou občanů. Ne, rozhodně ne. Referendum má smysl jenom v případě, že opravdu se do toho lidi zapojí. A to teda 50% je podle mě ještě jako dost málo. Mělo by to být výrazně víc. Já třeba jsem osobně za využívání referend v některých jako konkrétních případech. Třeba u nás by mohlo úplně v pohodě proběhnout referendum o přijetí eura, který by neprošlo, ale aspoň by prošlo referendum. Takže by lidi byli spokojení, že prošlo referendum. Jo. Nicméně určitě by mělo pořád platit to základní kvórum, těch 50%. Souhlasím, že Ukrajina je obětí vojenské agrese Ruska. Ano, souhlasím, protože nejsem úplný dement a proruskej patolízel. Dávám hvězdičku a dávám ano. Hlava státu by měla jmenovat a odvolávat vyšší státní funkcionáře. Jde o předsedu statistického úřadu SR a úřadu pro dohled na zdravotní starostlivou UDZS. Podle rozhodnutí ústavního soudu
Ich má jmenovat a odvolávat hlava státu, nie je vláda. Já myslím, že to je asi v pohodě, ale tam nejde o to, kdo je jmenuje a kdo je navrhuje, ne? Proč je tohle zásadní, prosím tě, Hantře, u vás? No, já mám pocit, že doteraz jich navrhovala a jmenovala prezidentka a teda si to zobrala pod seba vláda. No, tak já to skipnu. Tohle podle mě není jako nějak zásadní. Jo, za to 50% se ospravedlňuji, možná si to pozdravil, chyba moja. No, úplně v čilu. Mají si uplatňovat sankce za porušení zákona o státním jazyku na Slovensku? Zastánci argumentují, že sankce jsou potřebné na ochranu slovenštiny, zatímco kritici upozorňují na omezení práv menšinových komunit a poukazují na výhody vysílání děl v původním znění pro zvyšování jazykových znalostí. Hele, já jsem na tohle téma měl poměrně hodně rozhovorů s různýma lidma a podle mě zase ta pravda je někde jako mezi. Já jsem slyšel, že tady jsou dokonce i kvóty na to, že třeba chceš vysílat filmy v televizi, který musí být přímo z evropské produkce. A já nevidím důvod, proč by třeba nemohly běžet v médiích filmy nebo produkce, které jsou třeba z Asie. Jo, že přijde mi, že všechny tyhle výjimky jsou strašně jako absurdní. Věřím tomu, že by asi měly být kvóty na RTVS, kde by podle mě měly opravdu se vysílat ty díla s dabingem třeba. Tam to jako dokážu pochopit, ale nemyslím si, že by to mělo jako fungovat nebo být nakázný kdekoliv jinde, protože stejně na konci dne rozhodne zákazník. Pokud zákazník chce, aby to bylo v dabingu, třeba na Voju, tak to tam stejně bude. A pokud to je zákazníkovi úplně jedno, tak už pravděpodobně stejně má Netflix. Nebo třeba se kouká kdekoliv jinde, že? Má prezident podepsat mezinárodní smlouvu schválenou vládou bez osobních námitek? Zastánci tvrdí, že mezinárodní smlouvu, kterou schválila vláda, má prezident podepsat bez osobních námitek, což zabezpečuje soulad smlouvy s vnitrostátním právem. Kritici však poukazují na riziko omezení prezidentské nezávislosti a chtějí možnost vlastního posouzení smlouvy. A tohle je reference na ten Fitzův zákon? Ne, to je mezinárodní smlouva. DCA. Jo. Přemýšlím, dejte mi chvíle. Jaký to máte názor? Já bych teda za mě řekl jako na první dobrou, že ne, ale to zase vychází z toho, že prezident má nějaký mandát, no. Dáme ne. Prezident by se měl v případě širokého odborního nesouhlasu s přijatým zákonem vždycky obrátit na ústavní soud. Tento postup by znamenal kontrolu ústavnosti zákonů, vyvolávající neodporný nesouhlas anebo veřejnou kontroverzi. Existují i námitky, či by to nevedlo k nadměrnému zasahování do legislativy a oslabení demokratického mandátu parlamentu. Já rozumím. Teďko to je nastavený tak, že prezident má právo veta a v momentě, kdy vetuje ten zákon, tak se ten zákon vrátí zpátky do horní komory Národní rady a tam se schvaluje znovu s připomínkama. Druhá varianta je to vzít a rovnou to hodit na ústavní soud, ať to projednají, jestli to vůbec může projít. Já si myslím, že ano. My nemáme jináč komoru, okay? Máme len parlament, tedy Národnou radu. Jo, sorry, já jsem říkal horní komoru, že jo? Jo, no. Do nějaké rady. U nás má být vlastně prezident tým jako keby kontrolným orgánem. No tak pokud to vyhraje Harabin, tak to budete mít za dobrou kontrolu. Prezident má jmenovat předsedu anebo členy vlády bez ohledu na svůj osobní postoj nebo bez zbytečného odkladu. Podle zastánců tento postup zabezpečuje respektování výsledků demokratických voleb a podporuje stabilitu politického systému. Kritici argumentují, že takto může docházet k automatickému schvalování vlád, které nemusí být v souladě s aktuálními potřebami anebo náladami ve společnosti, co může v dlouhodobém horizontě podkopat důvěru veřejnosti v demokratický proces. Já si myslím, že by tam měl být vždycky ten lidský rozsah, takže za mě dávám... Počkat, prezident nemůže stát proti volbám? No, může. To je právě ta jeho funkce, takže může. Já neříkám, že by měl, ale může. No právě. Prezident má po volbách pověřit sestavením vlády vždycky lídra strany s nejvíce hlasami. Část veřejnosti se domnívá, že prezident by měl za každých okolností respektovat výsledek voleb. Oponenti tvrdí, že prezident by měl konat v zájmu státu a pověřit sestavením vlády toho, kdo má reálnou šanci na vytvoření vládní koalice.
Hele, tohle je těžký. Já si myslím, že tady pořád platí něco jako tradice. A v momentě, kdy ten lídr není schopný složit vládu, tak by měl pověřit toho, kdo tu šanci má. Ale rád si poslechnu, že třeba tenhle systém je špatný. Dělal to Zeman a nebylo to úplně ideální. No a je to strašně zavádějící, no. Já bych tady výběžně řekl, že ano, jo. Měl by prezident mít oproti současnému stavu širší pravomoce? Prezident by měl možnost vyhlásit amnestii. No, já dávám ano, ale ve velice výjimečných případech. Já mám na tohle podobný názor jako třeba na... jak se čete, prosím vás, říká ukončení života lékařským způsobem? Eutanázie. Jo. Že eutanázie ano, ale s extrémně brutálníma omezeníma ze všech stran. Jo, takže takový ten výjimečný případ typu máš doma 4 děti a nebyla to tvoje chyba a byl se odsouzený. Nebo třeba přesně dostal si 20 let za to, že hulíš trávu a tak. Jo, to jsou prostě věci, že jsou zvláštní, takže dávám ano. Nicméně ale. Prezident má mít možnost nadále pravomoc udělovat milost a sbírat tresty. Aha, počkat, amnestie a milosti jsou dvě různé věci, jo? Ano. Ne, amnestie rozhodně ne, amnestie je stračka. To je politický nástroj. Ne. No, takže teď, o čem jsem mluvil, tak je to odpuštění. Tak, měly by být nový státní instituce rozmístěné rovnoměrně po celém území Slovenska? Rovnoměrně určitě ne. Ale měli byste začít dělat to, co děláme teď my? A to je to, že postupně začínáme spát různý legislativně zaměřený baráky a úřady v rozmezí velikého množství celé republiky. Takže dávám ano. A dávám dokonce asi i důležitý. Tohle je fakt zásadní, podle mě. Tak, má stát považovat klimatickou krizi za existenční hrozbu a prioritně se jí věnovat? Jsme součástí Evropské unie, která to tak považuje. Takže ano. Je otázku ta cesta. Jo, ale jako jinak samozřejmě ano. Má se slovenská kultura zbavit cizích vlivů? Nová politika ministerstva kultury zaměřená na ochranu a posilnění dědictví a tradicí slovenského národa odmítá míšení kultur. Kritici tvrdí, že kultury se tradičně obohacují vzájemným ovlivňováním. Například vznik hudebních žánrů, jako byl reggae, jazz či hip-hop, byl možné díky interakci různých kultur. Doslova Slovensko je namíšený migrantama z různých okolních států, úplně stejně jako my, ježišmarja, jo. Tohle je zase tak strašně absurdní, jakože dávám důležité, dávám ne. Byl podle vás Josef Tiso hrdina? Záleží, koho se zeptáš. A osobnost Josefa Tisa vyvolává rozporuplné názory. Katolický kněz, člen Hlinkovy slovenské lidové strany, je pro některé kontroverzním vůdcem slovenského státu počas druhé světové vojny, kdy podepsal rozsudek smrti pro téměř 70 000 lidí a byl odsouzený za vlastní zradu a zločiny proti lidskosti. Jiní ho považují za oběť politických okolností. Pojď tady prosím, kde ta otázka je, Jance. Tak ty povím, že nás jim mal těch dvou kandidátů, ne? Ten jo. Jeden, že to je kvůli Švecovi. Asi tak. Já jsem minule pozeral jeden dokument a tam bylo dokonce, že těch Židů tam išli vyviesť. Němci nemali ty tábory spravené a povedali Slovákom, že zaplatia za jedného 500 ríšských mariek a čakali, že to budú Slováci rozporovať a tí sú povedal OK, není problém. Že ešte zaplatili sme peniaze za to, aby ich vyviezli. Ach jo. Takže asi tak, no. Co k tomu říct, no? Nemám slov. Má stát systematicky realizovať aktivity na zlepšení mediální gramotnosti? Ano. Tam není o čem. Projevování nákladosti k symbolem nacistické a komunistické ideologie má být trestný. Slovensko se oficiálně ohrazuje proti totalitním režimům a jejich ideologiím. Veřejný prostory nemůžou být pojmenovaný po představitelích těchto režimů ani nesmí docházet k veřejnému umisťování jejich symbolů. Komunistický režim je považovaný za protiprávní, odporující základním právům a svobodám a KSS je vyhlášená za zločinnou organizaci. Tohle je docela těžký, protože já za mě říkám, že ano. Ale
Jako pak je otázkou, jestli nepovažovat úplně stejně třeba i jako ruský režim za zločiny, jo? A potažmo třeba jiný jako režimy, jako je třeba Katar, nebo tak nějak prostě, jako jo, že ty to máš spoustu jako podobných takových zemích, takže přijde mi, že tohle je taková jako divná politika, která by mohla opět fungovat zvláštně, ale jako nejsem proti. Takhle bych to řekl. Nejsem proti tomu, aby to bylo trestný. Ještě mám k tomu jedno veliký ale, a to je to, že to je trestný, neznamená, že se o tom nemá učit. Takže nemá to fungovat tak, že ty řekneš, hele, tohle je nezákonný a nebude se o tom učit. Právě kvůli tomu, že je to trestný, tak by se o tom děti měli učit ještě o to víc, aby pochopili, proč je to zakázaný. Tohle musí jít v ruku v ruce, jinak to nebude fungovat. Slovensko by se mělo vrátit ke koruně jako k národní měně. Ha, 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 ha. Určitě. Zábava. Jsem za finanční odluku církve od státu. A tato odluka by znamenala finanční nezávislost církve a mohla by podporovat princip sekularismu. Podle kritiků by se oslabily sociálně a komunitní služby poskytované náboženskou organizací, což by vedlo ke ztrátám v kulturním a historickém dědictví, který církev uchovává. No. Já nechápu, proč církev není odloučená od státu už dávno. Protože pokud vím, tak u nás to tak je. Ale my jsme brutálně ateistický národ, jo. Takže já to vnímám jako tak, že církev, jestli jako má fungovat, tak má fungovat za svoje a ne za státní. Takhle jednoduše bych to jako řekl. Ano. Tak a last, jo. Má Slovensko nadále vojensky pomáhat Ukrajině? Ano. Ta otázka už tam podle mě jednou byla. A myslím si, že to je poměrně jednoznačný. Dokud nebude, nebo pokud nebude, tak to dopadne strašně špatně. Ty kráso, až takhle moc, jo. OK. No, tak vypadá to, že tady jsem výjimečně jako v těžký schodě, no. Kubiš má 83%, jo. Tak to mě zajímá ta jedna otázka, to jsme se neschodli teda. Matovič, Dubovský, Pellegrini. Jak se dopadli četevy, prosím? To mě zajímá. Já měl 79% Korčok a 78% Kubiš. Jsi to porovnej? Jo, já se podívám, no. Aha, zajímavý. Má být prezident protivláhou vládě? Tady je ano a tady je ne. Úlohou hlavy státu má být zabezpečovat řádný chod ústavních orgánů, ne protiváhou vládě. Jo, tohle byla ta debilní otázka, že jo. A protože já jsem tu otázku skipnul, a tady je ano nebo ne. Jo, to je ta progresivní daň, tady je taky skip, koukám. Ty vole. Souhlasím se snížením testu za korupci. Zdrželo se, závisí na konkrétních případech. Dobře. Mělo by Slovensko udržovat obchodní vztahy i s krajinami porušující lidská práva a to je Korčok dal ne. Dobře, tak to je překvapení, ale chápu. Homosexuální páry by měly mít možnost uzavřít registrační partnerství. Jsem zastáncem přirozenosti. What the fuck? Nehodlám tuto agendu podporovat. Ježišmarja. To řekl Matovič? Ježiš, to je dement ten Igor. A bože můj, Igore, prostě Igor je fakt jediný člověk, který má spoustu W a pak má extrémně hodně L's prostě, jakože fakt u Igora, tak to nemůže být nikdy jinak, jo. Vždyť je to křesťan, to nikoho nezajímá. Takže protože jsi křesťan, tak nemůžeš být teplej. Od kdy? Co to je za výmysl tohle? Děkuji, Joe. Podle Bible nikoho nezajímá. Počkej, podle Bible? O, ne, to tam není? Počkat. Ne, to není v Bibli. Dobře, je tady asi hodně křesťanů. Řekněte mi prosím vás, kde to je teda v té Bibli teďko. Jestli to je starý nebo nový zákon. Já se to klidně jako najdu, jo. Je to v Levitikusu, ve starém zákoně. Tak, vteřinu. Zdavidovej. Jo, takže v Levitikusu tak je zákon o čistém a nečistém. Začínám asi chápat. Jo, já to nemůžu najít. Tohle je přímo z Levitikusu, jo.
A kdož by se scházel s pohlavím mužským jako s ženou, ohavnost učinili oba dva, smrtí umřou, krev jejich bude na ně. Tohle je z Bible, to je ta mírová kniha, jo? Dobře. Jo, tohle je z Mojžíše 3, dobře. Je to pořád Levitikus. Ok, tak tohle je docela zajímavý teda. Kdyby muž souložil s mužem jako souloží s ženou, oba spáchali ohavnost, jestli budou usmrceni, jejich krev je na nich. A když by se scházel s pohlavím mužským jako s ženou, ohavnost, učinili oba dva. Smrtí umřou, krev jejich bude na ně. Kdokoliv by obcoval s mužem jako s ženou, oba spáchali ohavnost, musí zemřít, jejich krev ať na ně padne. Mě strašně baví to, jak se tady pořád argumentuje tím, že křesťanství je hrozně, jak to říct, jo? Mírový, jako mírový, jo? A to teda evidentně není úplně moc pravda tohle, jo? Dobře, tak omlouvám se. Já jsem Bibli četl ve studiu teologie, ale tohle mi úplně vypadlo. Já jsem si doteďka právě myslel, že ten výklad z homosexuality nebo obecně těch menšin, tak je z nějakého přídavku mimo Bibli jako takovou, to jsem nevěděl. Proč se řeší Bible, když je strašně stará? Takhle, ono nejde o to, že to je v pořádku řešit dneska Bibli. Tam jde o to, že my se bavíme o tom, z čeho vychází. Když teďka budu brát za to, že Igor je třeba jako extrémní křesťan, tak dokážu jako pochopit, z čeho vychází. Takže dokonce Igor je koukám proti interrupcím. Jo, on tam má ten příspěvek pro dítě, jo. Volím se z internet. Ne? Jasně, zdržuju se. Jo. Máš se uplatňovat sankce za porušení zákona o státním jazyku na Slovensku. Porušení jakéhokoliv zákona se vyžaduje sankce, ale v tomto případě by se musela situace posuzovat velmi citlivě. OK. Takže řekněme, že jsou tu takový jako rozkoly mezi jema dvouma, ale teda docela hodně věcech, ty jo. Zajímavý. Ještě něco? Jenom výjimečně by v dnešní společnosti církev mohla dosáhnout skutečnou finanční nezávislost. Odůvodnění postoje, nech Bůh uchraňuje Slovensko. Petr Pellegrini. Ach jo.